OK, dobrý den, dámy a pánové. Dneska tak budeme hrát prostě nějakou random hru, ale s kámošem. Prostě já tady budu volat třeba 10 kámošům a kdo mi to zvedne, tak prostě s tím budu hrát, víš co. Tak já jdu zavolat prvnímu. Jo, už to asi slyšíte. Mám to nám sem. OK, musíme počkat chvilku. Musíme to zvednout chat. Říkám, on mi to asi nezvedne, už to budem. On mi to asi nezvedne. Měl prý návštěva, nebo já nevím. A měla prý 8 odejít, tak nevím. Možná bych dal Rivalsy s někým, nebo ne 99 nocí. OK, nezvládáme to chat. Jdu zavolat kámošce, jakoby, holce, i tady, a přes WhatsApp, ano. Vlastně nemá, jo. Já ji zavolám, přes WhatsApp. Jo, tady je. Tak. Už ji volám. Si to slyšíte, že tak už ji voláme. A ona mi to nepřijímá, kámo. Ona mě to típá. Hej, zkusíme ještě jednou. Já nevím, co se děje, kámo. Hej, kámo. Já jí napíšu, co je, chat. Co je. Čekej, mi píše. A proč natáčím video na YouTube? Natáčím video na YouTube. A chci s tebou hrát. S tebou hrát random hru. Random hru. OK? Přečetla si to chat. Uvidíme, co píše. Kam bez, tak u ní taky někdo. Už nemůžu hrát. Už si nemůžu hrát až zítra. No nic, tak ona nemůže, tak zavolám někomu jinému. Tak zavolám kámošovi, tady. Zeptám se ho, kámo. Hej, prosím, ať aspoň někdo může čet. Hej, to by bylo blbý, to bychom asi zahráli na ty na Net Forest, ale... Teď je otázka, jestli mi to zvedne chat. No nic, nezvedáme to. Zkusím... Třeba... Jo, taky jednoho kámoše tady. Ten by mohl, víš co. Já myslím, že ten bude moc. Jakože, já jsem u něho dneska byl na oslavě. Víš co, on měl kulatiny, takže jsem byl v Laser Game. Takže tak. U něho ještě jeden kámoš na přespavici. Já nevím, jestli kámo, kdyby oni spali, ne. Je právě 21:15, což znamená, že oni už možná budou spát. Já to radši típnu, kámo. A zavolám... Mohl by, že? Ještě jeden kámoš mě napadá a potom už fakt nevím. Jako doslova, potom už fakt nevím, kámo. Volám kámošovi, já jsem s ní dlouho nevolal, víš co? Jednou jsme natáčeli spolu video, ale nebyl tam slyšet hlas, co byl docela fail. Takže tak, no a mi to taky asi nezvedne.
Hej, tak jako kdybych volal o 5 hodin dřív, tak mi to zvedne každý. Ale ne, no. Tak jo lidi, tak budeme muset si zahrát něco sami, takže Brookhaven nechci moc. Night Forest nevím. Ne, kamo, nechci. Možná bychom mohli Rivalsy. Teoreticky bychom dali Rivalsy asi. Mohli dát. OK, jsem tu. Kámo, já jsem v tom špatný. Kámo, já to moc udělám. Tu horu, takže... Jo, už kámo, what the fuck. Mě volá 55. Kámo. Hej, co to je, kámo? Emily? Hej, kámo! Já se vám teďka přiznám, mě volali doslova 53 neznámých čísel mě volali. A víte co, čet? Tam prostě byla moje kámoška z Anglie a 53 cizích dětí z Anglie. A teď já prostě, že ahoj, a teď, že oni. What the fuck? Kámo, to bylo. Já jsem nevěděl, co dělat, já jsem tam viděl tu kámošku, víš co, ale oni tam na mě, kámo, vyplazovali nějaký holky jazyky. Já jsem nevěděl vůbec co, kámo. Se k někomu joinu. Mohl bych teoreticky. Já nemám jako moc velký level. Když vidíte, jako, víš co. Největší level tady má... Ne, kde jsou? Jo, jsou tady. 139, 121, no. No, možná, víš co. Nebo ne. Battleground. Nice! Kámo, tak to se povedlo. Hej, já to mám buglí. Dobrý. Já nemám nic, víš co. Jedu. Já ti říkám, že kámo, já to nemůžu hrát. Počkej, to máš. Hej lidi, tak vidíte, že já to fakt neumím hrát prostě. Já zkusím něco potryhardit. On sám dává něco, ne? Ne, on nás zabil našeho, kámo. Ne, kámo, borec zabil našeho. Nice. Dostal jsem jeden klíč. Jo, počkej, my jsme vyhráli. Aha. To jsou 2v2, jo. To. Já říkám, že já něco potryhardím. Ne, kámo. Oh, on měl RPG, nebo ne, to byla sniper. Ještě lepší, kámo. I tak teď nevím, já mám si dát flare gun, nebo já nevím ani, jak se to jmenuje, kámo. Já ti říkám, že já nevím ani, jak kámo, já jsem se ani nerozkoukal a mě hnedka zabili. Co to je, kámo? Hej, ale můj teammate úplně, kámo, neumí nic. Co? To leave? Tak. Tam ho zabiju. Tak já to dohraju, ale stejně prohrajem, nemám šanci, kámo. Hej, kámo, mě znovu volá z té Anglie.
No, hej, jsem prohrál. Slyšíte? Mě volají prostě 61 borců z Anglie. Nebo holek. To přijmu. Oh, my days is so hectic. Sheila. Hej, poslouchejte, chat, poslouchej. Hej, kámo. Hej, ale doslova, mě zase volali ti, nějaký prostě random ti, nevím, jak se to jmenuje. Nevím, jak to říct, prostě jako random týpci, jakoby random týpci. Já jsem nevěděla nikam. Já jsem neviděl, co po mě chcou. Ale co mám free, kámo? Já to nic nevidím. Nechci. Back? Já to neumím moc hrát, víš co? Já nevím, co bych dělal. Ne. To ne. Co tu? Jo. Dobře, tak já nevím, co dělat. Asi ukončím video, jakože se kámo, já nechápu, že mě volali 60 lidí z Anglie. A já jdu do shooting range a potom to. Co? Kámo, ne, kámo, já chci jiný. Já chci lepší. Vypíši, to už se nevybírá. Nejde. Aha, jo, tohle to bylo. Borec má docela dost HP. Jo, teď zkusím tohle. Hej, já teď zkusím takový kombíčko. Chat, koukejte. Ne, kamo, na první pokus to musím dát. Když jdu, tak. Nice! Dal jsem to. Co je tady ještě? Však jsem všechno viděl, doslova. Dobrý, a co je to poslední? Tak jo, tak já lívu. A díky, že jste viděli video a čau.